A bylo to jako podle, já mám spoustu fantazií o cirkuse i o novém cirkuse. Bylo to tak, jak jste si jako vysnila, že to bude? Ne. Já jsem samozřejmě vždycky viděla jenom tu jednu stranu z toho, z pozice diváka, že jo, jako ten prostě magický kouzelný svět a plný těch klaunů a světýlek a oblud a to jsem... No, a to jsem si tak jako vysnila a přijela jsem tam a tam byli úplně normální lidi. No, ale vlastně ten cirkus Ronaldo je vlastně taky spíš divadelní. Divadelní. Ježiš, já jsem z vás nějaká nervózní. Nebuďte. Je to ten váš výstřih, nebo... To si ani nepřijde. Já byl nervózní, že tady budu jako něco muset říkat. No, mě právě instruovali vzadu. Jednak mi říkali, prosím vás, ty kluci, jo, mi říkali, dejte si pozor na ten rozkrok, jo. Což většinou říkám já klukům, jo. Ale... Je pravda, že Sharon Stone by asi mohla závidět dneska večer. A pak mi řekli, prosím vás, dívejte se na Luci, protože Petr má tendenci to vyprávět publiku. Aha. Takže já jsem se zaměřila na vás a... No. Já vidím publikum a pardon. Ne, to je v pořádku.